aktivní údržbář. Ty jsi spal, přiznej se. Houby jsem spal. Zorganizuje vše nejen v práci. Tak teď mě všichni poslouchejte. Než přivezu Štěpánku, tak tady to všechno dáte do pucu. Ale taky doma. Co se tady motáš, Pitrýsku? Česká komedie. Chápeš to? No, chápu. Ale já ne. Tchán. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.